Tak jo, to větinovská sera je autička. Já jsem to obrátil na hleček. Já si to pro kladářů. A my prosím na Twitchi. Počkej, jestli to... Daj. Tak, už začíná. Tak jo, jdi. Jo. Mam. Na povod nám. Tak to na povod nám. Počkej, poběž.
No. Co do videu? Tak jenom. Vykej nový auto! Parčo! No, chceš jít střídu vyvíjet školu? Co? Oh! Okay, then.
Okay, ja, wie geht's auch? Mutter! Tak, hey, wie geht's auch? Dei mir, wie geht's auch? Wie geht's auch? Wow! Promiň! Tak končíme video. Doufám, video je paha. Možná to o lajky, o pěhruneček. Asi to neskynu a autíčkem spadlo. Nesíme shody. A to není tím. Tak zase uvidím další.